dobro? Dobře ti radím, uhni mi z cesty, protože já jsem dobro. On se může dobro dělat. Víš co? Jedna se může dobro udělat zlou. Dělá se mi z tebe. Zlé! Těší mě! Já jsem totiž zlo. Těší mě zlo. Těší mě. No plavala. Než dobro! Rozumíš? Dobře. Dobře, vybereme si někoho a přesvědčíme se. A přesvědčíme se. Přesvědčíme Ho! Když jsem byl ve věku 18 let, když jsem byl v tom věku, v kterém se lidskému rozumu rozdíl mezi dobrým a zlým jeviči začíná. No, to jsme si teda vybrali. Tomuhle poutníkovi jsme si snad měli pořídit i slovník. Říká, že čečí, jestli se má chovat radši hodňácky, jako sloníčkově, nebo hustočácky. Co se víc vyplácí? Jak je to, táto? Jak tady do půjčovně něco od kočka, co blízají, něco I will follow him wherever he may go. There is an ocean too deep, a mountain so high it can keep me away. Follow him wherever he may go. There isn't an ocean too deep, a mountain so high it can keep us away. Takže sázka? No, doba hodně dávno. Každý správný poutník potřebuje svého průvodce. Máš pravdu, mého průvodce. Hodně dávno. Bylo hodně Naučím vás odpouštět. Odpusťte mi. Se mnou rozeznáte každou lež. Pochválte mu něco, třeba tričku. No tak, pochválte Všecko. Boty. A je to tady. Ve vstupu cítím lež. Se mnou poznáte upřímně, nevypadáte dobře. Budete na sobě muset pracovat. Začínáme! 1, 2, 3, 4! Tak s tímhle to nepůjde. Skvělý průvodce. Co je na tom skvělého? To já mám pro něj daleko lepšího průvodce!
štěstí život. Poznáš všechny hospody, ochutnáš všechny druhy špíš světa a poznáš jen ty nejkrásnější holky. Když já nepiju. Šéfe, ten je marnej. Hele, šéfe, ten tvůj je taky marný. Tak koukej. Chceš poznat pravou podstatu světa? Zbav se svých statků, odhoď své šaty. Co je důležité, je očím neviditelné. Vidíš? Já nevidím. A dobrovolně. Ale ty vidíš. Právě, že vidíš. Nevidíš nic! Dokonalý průvodce. Tak sleduj, kočičko. No dovol! Ne, ty dovol! Ne, ty dovol! Ale sedírou bez oknem. Je dobrý pane, co je tady tak sám? Celý pobledlej, hubenej, smutnej, že vyjdete do světa a to já půjdu s váma a že vy hledáte parťáka. A to já jsem. A jaký? To byste nevěřili. Já jsem si to jednou takhle tak mašíroval. A představte si, I vyšel jsem sám a ohledači se počal myslet, odkud a jak začít. V tom hned nevím, kde se to vezme člověk jakýsi křepkého chodu, obratného vzhledu a řečích bité. Takže mi se nohy, oči, jazyk, že na obrových umíci zdál. Ten přivina se ke mně, odkud a kam bych měřil, dotazoval se. Já, že jsem z domu svého vyšel a v světě se provandrovati a něco zkusiti úmysl mám. a tak jsem spadla do toho moře. A tohle všechno je pravda pravdou. Úmysl má. Úmysl má. Úmysl má. Dámy a pánové, vítejte v labirintu svět. Odpoutejte se! Bude to jízda! Začínáme. Tím pravým smyslem života každého dobrého člověka je podat pomocnou ruku, otevřít svou náruč, otevřít své srdce. Brána k cestě dobra se otevírá. O já nešťastný sirotek! O matku nemám! O otce nemám! O jsem tak sám! Pojď! Děkuji! Jsem opuštěná! Urá! Vymrme je! Na šaty nemám! Děkuji! Jsem bezdomová! Děkuji!
ustavičná láska a plesání, které se v srdcích z přítomnosti a čitelnosti lásky rozplývá. Zde bych mohl žít. Ale jinde zažijeme něco mnohem zajímavějšího. Navíc tady Svět je jedna velká, otevřená náruč. To je blbost! Zrcadlo, zrcadlo! Koho na světě nejvíc miluju? Sebe! Haha! To je to, o co tu Quo Vadis! Pro tebe! O co tu jde? Kočičko! Otevřeno! Žranice! Pojďte, pane, tady si nacpíme panděra. Tak něco bych si dal? Svíčková z 8 krvětlík. Tovarky. Pane, už nežerte, vždyť už máte dost. Pocuď, máže mocuť. Plné stoly! Tabule hodující, jsou toho hojnost mají. Přesně kteří do sebe hází a lejí, až jim srdce nestačují. A nevím, se spodkem vymužkem přeletéká. Takže já se dobře najím, až než musím tady zmys a skleničku povětší na mě, až se stěží vypadnou ti a schytě se pryč sklíči stačí. No, tak to počkat. Vždyť jsem vás z toho vytáhla já. Opravdu? Aha. Quo concilio non satis dicere audio. Sud kulatý rystupie, tu je kára tentorie, no výborně! Další chytrá kniha, na tebe jsme čekali. Kdo s čím zachází, s tím také schází. Aby člověk nesešel ze správné cesty, musí poznat pravou tvář víry. No tak, hlavně aby z toho nepošel. Hoj! Napije domácí jemná, dobrá pálená. Vem ty si lidi zlatý. Jako prasata. Co?
snad ani nestojí za řeč, ne? Přitvrdíme! Holky, do práce! Do práce! Pánové, Co mám dělat? Radši ne. Oh yeah! Vidím nebo. Ty jsi rozkoš. Pojďme, co si tam to dále dělá. Pane, vy jste prase! Ora et labora. Práce povznáší, práce dává křídla. Leďme. Ten dělá tohle a všichni dohromady uděláme moc. Za dobrou práci peníze. Cink. Děkuji. Peníze. Cink. Cink. Mě to baví. To mě taky. Za dobrou práci peníze! Za dobrou práci peníze. Cink. Vidíš, práce šlechtí. Nejdřív tvrdá práce, potom ale zábava! Pane, hodil by se vám nový klobouk. No ale ten vám sluší 30 zlatých. A ke klobouku nový kabát. Páni, ten vám ale sluší. Fešák. 100 zlatých. A když oblek, tak jo, díky. Na jednu ručku. Na druhou ručku. A na nožku 1000. Zrcadlo!
Lepší by to. Ruleta! Máme sázku. Přijďte na licho. Vašte večer. 100 na sudu. Roztáčíme kolo. Vyhrává pán v krásném obleku, který si ani nevsadil. Přijímáme sázky. 200 na sudou. 500 na červenou. 1000 na 16. 20 000 na červenou senu. Odvážný pán. Roztáčíme kolo. Červená sedma. Pane, vy máte ale štěstí. Být vámi vsadím vše. Sázím na černou. Vše. Roztáčíme kolo. Červená. Pane, tak vy jste teda dopadl. Ale mě to nevadí, zasmáknem i tak. Těžce nabil, lehce pozbyl. Ale aspoň si užil, ne? No, jen aby to přežil. Je snad lepší zemřít pro něco, než žít pro nic! Máš pravdu, je lepší zemřít pro ostatní, obětovat se. Ať každý bojuje sám za sebe! Dobro vždy zvítězí nad lží a nenávistí. Pozor! Nástup! Válka! Hej, hej! Pojď jsem si dát boji za svoji vlast! Utrpení a bolest! Statečnost! Bojovat! Po boku svých bratří ve zbrani! A vládnout! Usmířit se! Buď! Jako já! Leva! Nabít! Nabít! Připravit! Připravit! Bál! Bál! Nabít! Nabít! Připravit! Připravit! Bál! Bál! Pane, je to nebezpečné, můžu vás zabít. Bál! Tak tohle jsi chtěla. Tohle je to tvoje dobro? Vidím, že se baví. Vypadá to na nikdy nekončící párty. Spíš ty co? Už drž hubu! Ty debile! Ty krávo! Je můj. Je můj! Ne, je můj. Vyber si mě. Vyber si mě! Nebyl to kouký, přišel do domu svého a zavřel za sebou dveře.
No a jak jsem byla v tom moři, tak jsem tam viděla obrovského žraloka. Dobrý den, tam můžete. A pánové, Vítejte v labirintu! Svět!